Čus, já jsem Živrinka a dneska tady je další díl z dobrodružního Minecraftu Smaky. Čus. A dneska, jak si můžete všimnout, už jsme konečně někde se zabydleli. Máme konečně nějakýhle místečko, kde bychom chtěli bydlet a jdeme rovnou chrápat. Tak se hezky vyspí. Z toho důvodu, protože teďko máme noc, ano. Takže teďko jsme se hezky vyspali. No a jinak lidi, tady můžete přede mnou vidět. Máme tady krásnou škálu dřev. Co momentálně Makina sbírala, když jsme byli se s tím TSM. A jemu to bylo zbytečný, jo? Jo, bylo mi to zbytečný. Tady ty dřeva Makina nasbírala a je teďko na vás, z jakého dřeva byste chtěli, aby jsme si postavili nějaký základní barák. Můžete si z jednoho z těch dřev vybrat, prostě řekněte, napište do komentářů určitou barvu a my z toho prostě uděláme barák, takže je to jenom na vás. Nicméně. Dneska bychom měli hodně dělat nějaký ty questy, jinak ho tady můžu nechat, do tohle můžeme dávat věci, tady ten barel. Máš tady ten barel ten svůj, Maki, nebo ne? Kouknu se. Koukni se, ještě jako dojde vedle mě, protože bohužel nemám. To je v podstatě jak čestka. Já jsem asi, jak jsem umřela, tak jsem ho někde nechala. Jinak počkej, ještě stůj! Proč? Chci ti něco ukázat. Tak ukazuj. Stoupni si tady na ten lilypad. Ono to nejde změnit, jo, já to vidím, že je falešné. To je divný, co? Možná to podle mě kousne, ale jsem to ještě neviděl. Ale tohle tráva. No. Tak nejde přeměnit na tohle. No tak si to budeme muset pak nahradit. No má gravel, tam, no ten gravel, tam má, no, mají trávu a čus. To je nějaká jiná, no, dry je jiná, grass block. Jo, protože to je suchá, ona je vyschlá. A přitom je u vody, chápeš to? Divný. OK, no nicméně samozřejmě lidi, budeme teda dneska craftit, jak jsem říkal. Napadli nás tady dokonce i ptáci, takže tady jsme měli nějaký peří z nich a střelili po nás, což bylo docela divný, tak doufám, že se nám to nestane znova. Pro Vendu to byla novinka. Jo, pro mě to fakt byla novinka, bylo to dost divný. No ale takže asi tak, budeme dneska teda craftit, jak jsem ještě už to říkám po třetí, kurňa. A pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude třeba 800 likeů, vždycky znáte to, klasika, bude to vážně parádní. No ale jdem se toho pořádně už vrhnout. Maki, pojď, budeš mi radit nebo ne? Nebo na co? Radit, budeš mi pomáhat v kraftění? Jo, já jsem si tady trošku zasadila menší farmu. Dobře. Nicméně, já jsem tady teda splnil, ty jsi už to splnila, ty už to... Já si mám ještě vybrat, aha, ok, počkej, tak já si vyberu cobble, claim. OK, super. Tak, první questík bychom měli hotový, co jsem teda chtěl udělat, což byl teda ten Basic Resources. To bychom měli. A teďko bychom měli udělat hlavní ten Stonehenge, což je Maki? Mně to nejde. Co ti nejde? No, to vzít. Zvol si jednu z těch věcí. Jaha, jsem zvolil. Co jsi zvolil ty? Já jsem si vzal cobblestone. Tak já si vezmu dirt. Dobře, ten se bude hodit. No a tak další quest máme teda Stone Age, ve kterém teda máme si tvořit furnensku, tu máme, Stone Pick jsme taky dělali, máš Stone Hoe? No, anebo lopatku. Já mám jenom sandovou, Stonehoe nemám. Tak si ještě uděláme ty věci, já to ještě udělám v rychlosti, to vycraftíme, to bude a klasickou tu taky nemám, já mám ironovou hned. Jo, jinak pro info máš dřevo? Protože já nemám nic. Potřebuji aspoň nějaký sticky. Tady, Mendo, tady máš dřevo. Oh. Já přemýšlím, co všechno můžu teda použít nebo co nemůžu, ale dobrý, tak aspoň tady z tohohle si udělám teda sticky a udělám nějaký věci z toho. Iž koukám, hele, Maki, ze dvou dřev normálně, nebo ze dvou těch plenků normálně získáš kolik dřeva? Těch styků, 4, ne? No. No tak tady dostaneš 2. No to máš jako z těch, že z jednoho klasického dřeva tak máš místo 4, taky máš jenom 2. To je zajímavý, tyjo, takhle to tady ochcávají. Je to taky na hoube, no. Ale ne, buď v klidu, mě už tady rostou hezky stromy. Dobře, jsem rád. Že sekerku máme, co ještě potřebujeme, hoje, viď? Dobře. Jo. Tak jo, tu mám taky. Tak super, to bychom teda měli, já bych teda si měl možná chviličku udělat nějaký menší pořádek v inventáři, ale nebojte lidi, to uděláme. Momentálně to dělat nemůžu, nemáme žádný ani česky nic. To všechno na to přijde. Tak jo, klejmeme si ten quest, klejmí si to a získáš 3 čokolády. Čemu mi je čokoláda? Vůbec nevím, a ale čemu ty koprkojny. Kojny? Ty koiny, ty si nechávej, za to můžeme potom kupovat různý jako dobrý věci. Aha, počkej, tak to dám do čestky. Jo, já bych to tam taky rád dal, jenže já momentálně nemám místo. Ani na ty koiny nic. Ježišmarja, Kirby pluší, dej si další quest, růžovej vlevo hned. Jo, to je Kirby. To je rostomý. Kirby, jo, si bude, Maki, dej tu čokošku do té čestky asi, ne?
Já si vítám dál. Hele, find Kirby. Kirby, to je plyšák, jo, to jsem chtěl říct. Vy tady budete moci mít plyšáky, lidi. Plyšáky, k čemu budou plyšáci? Ale vůbec nevím, ale když ho získáš, jako v tom questu, no, tak za to získáš nějaký legendary lootback, takže z toho třeba dostaneme nějaký dobrý meč. Vendo, no, víš, jak jsi teďka dělal všechny ty stone-ový věci? No. Půjčíš mi je? Ty to musíš taky udělat? Ne, dej mi je, ti něco ukážu. Všechno stone-ový, co máš. No. Dík. K čemu ti to bude? Počkej, uvidíš. Začínám bát, ty kráso. Počkej, já vím vám udělat tohleto. Stone IOT, viď? Jenže já potřebuji všechno mít nový, co? Asi, já nevím, zkuste. Počkej. To bude hustý. Sekirka. Jak to tam je, sekirka? Hele, já nevím, jak se to kraftí. Ježíš Maria, tak si to zapamatuj. Sekirka, jo, počkej, sekirka, ten krumpáč. No, vidíš. Lopatka, meč, počkej, a stone, hole. Krumpáč, lopatka. Máte v podstatě všechno v jednom, to je hustý. Tak já potřebuju stoneový sword a tu sekirku potřebuju novou. Tak udělám sekirku. Sekirka je tady. A ještě potřebuju dřevo zase na ty plenky. To je to hrozný. Je to takový hodně na houby. Takový otravný. No, jakoby jo. No, dobře, to bylo, asi spotřebuju všechno, předpokládám. Tak, sticky a potřebuješ stone, ten sword, viď? Ano. Tak jo, sword máš tady. Dostala jsem knížku. Knížku? Oh, už to máš taky? Mhm. O, já taky můžu claimnout. Paráda. Počkej, já mám dva? Počkej, co? Nevím, já vem si ho. On mi to givlo za ten reward v podstatě, víš co? Jo, vlastně tam je taky, tak tím pádem já už mám taky dva. Jeden schovám. A dostal si vlastně i knížku. Jo. Co to je za knížku? Jo, a coina. Jakou knížku v podstatě? Modrou. Já jsem žádnou modrou nedostal. Jo, tak já jsem jí dostala, čuč. Co to je? Edition manual? Jsme už měli, ne, někde. Ty, to jsou nějaký věci, nějaký lenses. Vůbec nevím, o co go. No, na to se potom podíváme. Hele, nechám se tady v česce a zatím uvidíme. Dobře, co tady máme další questík? Tak co s tím Kirbym? Jak ho můžeme udělat? Ale udělej klejový... Máš klej? Čím přemýšlím, jak udělat to Kirbyho, protože já to koukám, že... No tak to bude ještě zajímavý. Clay, mám, no, tak nějakej. Tak mi dej clay. Dva. To je v tomhletom? Ne, kde mám ten clay? Já ho měl? V backpacku? Nemám ani v backpacku. Já měl clay. Jo, ne, já jsem blbý, já jsem slepej. Na, tady ho máš. Stačili mi dva, ale dík. Vem si ho. S tím Kirbym, help, I've been Kirby, I'm in a chest in the middle of nowhere, please help me, well, Kirby is from a chest near Astral Sorcery Shrines. Jasně, takže Kirbyho můžeme najít v Astral Sorcery Shrinách, což jsou takový ty, jak jsem ti říkal jednou, jak jsme viděli, prostě takový ty fontánky. Maky. A menušky. Poslouchala jsi mě? Ano. No tak, že jsi nereagovala. Jako, tak pojď. Protože jsem ti dělala questík, víš? A, dobře, no. No tak tam v podstatě můžeme asi najít toho Kirbyho, koukám. O, super. Dobře. Hele, mám tomátou si tady leželo. Počkej chvilku. Jsem si vypnul jeden program, protože mi tady furt neustále vyskakovaly notifikace. Dobře. Co teďko bychom mohli udělat za nějaký questy? Počkej, ty nůžky si teda udělala, jo? Takže to taky si dám tady claim. Paráda. Jaký ještě questík jsme udělali? Tady koukám. Ale můžeš tam mít i strom. Jo, tady na to takovou... Ale potřebuju Apple sapling? Máš jabko? Jabko jsem měl. No, já právě taky. Ale už nemám. Já taky ne právě. To je celkem vajzlu. Já právě na houby. Hele, počkej, když tady bude tahleta věcička, nebudou tady ty, jak se to jmenuje, bonsai?
No pak si vybereš tady jakýkoliv strom. Bonsai jsou tady. Bonsai poty. Tak teďka na mě česky. No, jak to dává do té česky, jak jsme dávali ve stone bloku. Takže to tady máme, takže v podstatě bychom si mohli udělat, máš normální ten sapling? Nemám, je to jedno jaký sapling. Aby jsme, z toho bychom mohli dostávat, že jo, ty jablíčka. Joha, no tak počkej, já jdu tamhle do tý, do... Dobře, Maki jde sehnat tohleto, já udělám tady ten bonsai pot, jo? Já jdu do džungla, tady jsou totiž normální stromy. A akorát budu potřebovat ten clay. Já mám clay. No právě. Pojď pro něj. No já jdu k tobě. Jdu k tobě, dej mi ho. Už jsou tady pavouci, jo, když tak. Ono začíná být zase noc, víš? No, tak se běž vyspat, nejčík. Dej mi ten clay. Jo. Díky. A mám jabko. Cože? Mám jabko. Jak to, že? Nevím, spadlo tam. To fakt? Jo. Já potřebuji ještě sapling. A potřebuješ jenom jabko mám a sapling na to? Mám sapling i jabko. Hele, jabko a sapling na to potřebuješ, nebo? Jo. A ještě by mě zajímalo, jestli můžeme vypejkat ty jabka taky, nebo ne? Ne. Asi, ne, jo. Nejde to. Škoda. No, já nevadí. Já už sapling mám. Tak jo, tak super. Takže já ti to jabko tady vyhodím. A... Já jabko mám taky, takže v klidu. Dobře, nemusím být to vyhazovat aspoň. Tak, co tady teda máme ale dál? Teď koukám, že Basic Metals... Jsou tady nějaký no. Questík, ve kterém teda evidentně budeme moci si udělat teda nějaký nový věci. Máme získat copper ingot, já takže... Já potřebuju dva. Takže bychom asi měli jít někam do podzemí a začít kopat pomalu. Tak jo, Bendo, jakou si vezmeš? Jaký si vezmeš strom? Vůbec nevím, počkej, kouknu na to. Apple tree, hele, jaký chcem? No, ty si vem jeden, já si vezmu druhý. Jo, můžu jenom z těchto čtyř koukám. Tak mango nebo... Já vezmu mango. Tak já vezmu hrušku. Tak jo. Dobrý, máme to. Super. Teď koukám, že i se seedama tam máme něco dalšího. Hele, já jsem nějak... grape seed jsem dostala. Aha. Divný. Chceš už kopat, jo? Hele, no mohli bychom v podstatě. Dobře. Protože potřebujeme nějaký základní materiály, potřebujeme copper. Ze kterého budeme dělat evidentně asi základní věci. Ježiš, počkej, já mám blok of copper. Dobře, takže já mám 9 copperů a no. Můžu tím pádem splnit ten quest, nebo ne? To by mě zajímalo teďko, hele, šup. Ne, já potřebuju 10. Škoda. Tak já jste chtěla obchcat, jo? Je to škoda, že to nemůže obchcat, nevadí. Tak kde chceš, jo, ale tím pádem uděláme si žebřík. Chceš? No, bude to jednodušší. A k čemu žebřík? No, až budem kopat. Je takhle, a ty chceš jít úplně přijít pod sebe? No, tak můžem kopat tam, jestli chceš. No, to by bylo spíš možná lepší, dobře. Protože... hej, kytka zase tady nějaká je, co lítám. Jo, to jsem ti tam dala. Ty jsi smetek. Já jsem o tom třeba vůbec nevěděl. Hej, kopr máme zrovna tady nad sebou. Aha. Blue a já jsem tady našla předtím i nějaký ten modrej, nějakej... Tamhle. Modrej? Je modrej to ore. Modrý ore? Modrý ore. Vůbec nevím jaký. No, to jsi říkal, že neznáš. Aha. Teď jsem ti to říkala. Dobrý, já tady mám další kopr, tak jo, to vezmám. Jo, a ty potřebuješ sbírat kopr nebo co? Jo, potřebujem kopr, no, co nejvíc, je to prostě oranžová. Tak jo, mám další kopr. Jo, vím, to modrý taky. Cože? To modrý už taky vidím. Jo, vidíš to? Super. Tady ho mám u sebe, co to je? Nevím. Green apatite ore. Jo. Tak to vezmu. Ale nevím, jestli to vykopeš tímhletím. Jo, jo, jde to. Jo. Úplně v klidu. Padají ti z toho nějaký šardy? Nějaký kousíčky? Co je to? Čert. Co? No, to, co tady máme, to takový to růžový. Black granite. Vůbec totálně nevím. Já to určitě seberu, nevím vůbec ještě jako k čemu to bude, ale... Bendo, pojď sem. Co máš? Magický. To hustý ty včely. Ježíš, zase včely, bohách. Ale počkej, vidíš to? No nevidím, tady. Já u tebe nejsem. Vždyť já tě vidím. No, jo tohleto, jo. Hustý, co? Jo, máš tam dva kopry. Vím, já to všechno tady pár chci sebrat. Černý prase tady. jo, to už jsem taky tam našla. Dobře, tak jsem brala tu violetu. Violetu?
A růžový prase. Neboli spíše vilou. Dobře. Ale a koul jako nevezmeš? No, koul potřebujeme taky, ale já nevím, kde je. Jo, tady z druhé strany. Aha, to jsem neviděl. Jelítko. To jsem neviděl, promiň. Ježišmarja, to prasátko tak hezky chrochtá. Ježišmarja. Jakože jinak než klasický prase, takhle. Jo, to je pravda, no. Jinak než klasický prase. No tak co máš jakoby v Minecraftu? To znělo zvláštně, ale jako jo, máš pravdu. Máš naprostou pravdu. No, já si myslím. Hele, tak jo, mám, kolik toho kopru máme? Kolik máš? Já mám dva. To by možná mohlo stačit na ty základní věci. Možná, co je tohoto vůbec, tady to? Meteorit blok. Ale to nemůžu teda zničit, no, to je škoda. Když ještě kouknu tady schválem za roh, jestli náhodou tady nemáme nějaký další kopr. A tamhle koukám něco taky novýho. Mám slepici bílou. Lidi, tamhle nahoře něco taky novýho. Vendo, chceš vidět slepici? No já ji mám zrovna vedle sebe. Jo, a jakou barvu? Bílou. Já taky, sakra. Máme tady i nový slepice, lidi, ano, jak jste si mohli všimnout. Tady je nějaký blušist. Co to je? Blušist? Blušist. Ale vůbec to je tady nevím. Všude právě. To mi nic neříká, vůbec nevím, co bylo to go. No to je úplně něco novýho, že jo? Počkej, já vylezu tady nahoru. A slyšela jsem nějakýho pavouka. Co to je? Uninspected mineral. Tak to je hustý, no. Je, já nemám vůbec jídlo. No, já tohle to seberu. Já si čokoládový dort. Máš čokoládový dort? Mm. A jako mě nedáš? No, on byl jenom jeden. Ty mi jako nedáš čokoládový dort? No, nepotřebuješ. Já chci, ale. Dieta. Jak dieta? Já mám, jsem hladovej. No, smůla. Slyšíte to, lidi? To je strašný. Já jsem tady takovej chudák. Ježíš, chudinka, my ti všechno odpíráme. Jo. Lidi, to slyším každý den doma. Maky, mám tady úplně ty samý včely. Jo? Ty, jak jsi tady říkala, já jestli chceš ještě jedno. Jo, viděla jsem. Teď já je nemůžu sbírat. Rezonující včely. Vendo. Jo, pojď. Co to je? Co to je? Co máš? No, já ti to ukážu. Já na mě koukám, že už žádný granit, ten... Granit, kvarc. Mám ten... takový to, co jsme už měli jedno. Ne tady, v tomhle módu. Ale marble. Většině. Myslíš? Cože? Myslíš marble? Ne. Tak co? Ježišmarja, už jdu k tobě. Tohle. Ach jo, čuka. Stůj. Tohle. Jo, tohle. Tak super. No hele, já jsem teda nabral teda nějaký ty věci, takže jdeme teda zpátky se vrátit, jdeme se teda vypálit. Jasný. A... mám čtyři už. Jo, tak super. Našla jsem. A uděláme si z toho teda nějaký věci, nějaký lepší nový věci si z toho uděláme a bude to super. A nesplníme zase nějaký nový další questy. Co tady je stromy, to jsi tady položila ty? Jo. Oh, super. Co si pár říkal, co zde je? Všechny stromy, co jsou položený, jsem tam dala já. Dobře. Já se tady najím, dobrý. A jdem to teda vypálit. Takže šup, hoď to tam, jde se to dělá sem, já to hodím sem. Máme 5 a 4, to bude v pohodě si myslím. Já potřebuji jenom jednu, tak a... A hej, ty jsi mi to vzal? Já si chci jenom ten, na ten quest, víš. Jo, jasný. Takže si to taky můžeš sebrat a dostaneš další dva jako bonus. Dobrož. Tak, a co tam je další questík? Máme si teda udělat nějaký, my si máme udělat pilku. Maky, my pilku. Si máme udělat pilku. A čemu ti je pilka? A možná to bude lepší na řezání dřeva? Na řezání, a já už to vidím. No asi jo. Tak já ji udělám. Dobře. To bude jednoduchý. Takhle, takhle. Až uděláš nějakou takovou tu, jak mění ty věci, hele, tak dostaneš i boost. Boost? Boost, no. Aha. A získali jsme 10 oukovýho dřeva za to, za a tu jo. Pilku. Taky si to právě můžeš claimnout. No to jo, ale já to potřebuju do ruky. Jo, takhle. OK. Super, takže to bychom měli. Nechápu, ale teda dobře, pilka. Co tady můžeme mít dál? Jsem ještě... síto? Sifter? Nevím. A to se dělá ze dvou koprů, stringu a styků. Máš, jo, string mám, tak já to taky vycraftím. Ty máš string, ty vole, kde jsi vzal? Hele... nevím. Sám nevím, no. Dobrý, mám to. Mám to vycraftěný.
a claim, taky si to můžeš claimnout, získáme za to 20 frame volu. Což je... Co to je? Taková věcička. No. Nevím, kam se mi to dalo. Mně se to asi nikam nedalo, což je divný. Jo, jsem to dal sem. To je hustý. Prosím tě, frame wall je věc, do které můžeš dát jakýkoliv blok a budeš mít prostě, jak to říct. Když to položíte lidi, takhle vidíte, jak to mám já. A když si tam dám třeba dřevo, tak v podstatě budu mít dřevěnou. To je hustý! Pojď sem, Maki, to musíš vidět. Jo, jo. To je fakt mega. Takže já teď sbírám ty semínka. Jo, můžete mít v podstatě úplně jakoukoliv zeď. Jakoukoliv prostě chcete, což je super. Takže to určitě dáme tady do tohohle, to určitě se nám bude někdy hodit, že třeba budeme si z toho něco jako budeme chtít dělat. Sakra, já sbírám semínek jak hovado. Nevím třeba, jak tohleto síto funguje. Tady jsou slimeové, utíkám, spadli ajaj. Z toho, z ostrova. Ježiš, to vidím, jo, to je ze zhora, no. Oni hodně rádi padají, to si pamatuju. Ale Vendo, já ti ukážu. No. Myslela jsem, že dostanu jenom klasický vítovej sít, jo. Mám. Tohle. A tohle. To je dobrý, já to nepotřebuju. Dobrý, hele, teď tohle, co jsem ti ukázal. Koukej, to, no. Tohle jsem dostal frame voli a do toho, když dáš jakýkoliv blok, tak v podstatě si můžeš udělat jaký... Ale přesto nejde skákat. No, to máš jako zeď prostě udělanou. Ale to je hezká zeď. No, ale počkej, když to zničíš, ano. Tak z toho získáš... Koukej, hele. Jo, no, koukám. Vyspi se. Já jsem v podstatě tam hodil znovu ten frame wall. Ano. A když tam budeš chtít dát jakýkoliv jiný dřevo, třeba tohle, tak máš takhle. Tak to tam nevidím. Modrý. Tak to tam nevidím. A co tam vidíš? Furt ten frame. Aha, tak já to vidím. Jo, tak super. Divný. Nevadí. Dobrý, takže co jsi ty udělal za quest jenom? Ježišmarja, zatím žádný, já potřebuju ty 4 seedy. Jo. No dobrý, tak já jdu ještě pokračovat dál. Teď koukám, že potřebujeme 5 flintů, to teďko dělat nebudem. Pak potřebujeme trávu, to taky nevím teďko, kde sebrat. A copper upgrade, máme si teda udělat... Já vím, jak mám sebrat trávu. Jak? S nůžkama, ne? A jo. Vidíte, no to bych se úplně zapomněl. Maki, mám no. Takovou novinku, tady budeme moci si teda získat zdarma koprové věci. No, koprovou sekeru budeš moct dostat. Já udělám. A k čemu dostaneš, k čemu tě tráva mi řekni? Nevím, na quest. potřebujeme koprový pickaxe, shovel a sword, takže to udělám tečko. Teda pokud na to mám dostatečně kopru. Dobrý, Maki mi ho nesebral, takže je to v pohodě. Takhle. Ale nemám sticky zase. Ty, tak to běžte do háje. No a tak mám aspoň ty dřeva, co jsem tady si získal z questu. Takže aspoň si z toho udělám sticky. Takhle, shovel a ještě potřebujeme teda sword. Tak super, takže máme zase nové upgradeované věci. Aha. A získáme za to teda sekerku. A dalších 5 copper ingotů. Aha. Super. Takže máme zase další věci, ale nevím, k čemu nám teda bude ten stone ejot. Tak to ti asi taky neřeknu. Protože když, já nevím, čekaj, jak je lepší ten sword nebo není? Copper sword je 5. Hej, voj, to je stejný, proč jsme to teda dělali, jenom kvůli questu. To je teda pěkně na prd, vám řeknu. Toto dřevo vrátím sem, aby Machy nekecala. A jo. Dobrý, zajímá mě, jestli můžu udělat si z tohoto, jestli si z toho můžu udělat, ještě kdybych udělal teda hoe, jestli si můžeme udělat koprovej ajot. Ale spíš předpokládám, že asi ne. Cože tam bylo, jak to bylo po pořadě, Maki, nepamatuješ si to? Co bylo po pořadě? Ten ajot, jak jsi to kraftila. To tak to nevím. Slyšte, já se schválně napíšu. A i od... můžeme mít jen takovýhle, jasně, no tak koprovej ne. Ale vypadá to zajímavě, tady třeba nějaký některý mají třeba damage 10,5. To vypadá hodně dobře. Ty tady máte docela dost dobrý věci, no. Ok, takže tohle jsem udělal úplně zbytečně, ale tak nevadí. Hold, co se dá dělat? Prostě degeš.
Nevadí, hele, humanoid flash, to nechcem. Tak ještě se kouknujeme v rychlosti, co tady teda máme. Už bychom to možná mohli asi dneska ukončit, protože jsme toho udělali opravdu hodně. Jo, koukám, že si udělala ten grass. Jo. Jenom koukám, že ty coiny bych tam možná mohl vrátit, tak dát, super. A mám nějaký steak, nebo cože, to tady jsem sebral. No, za to získal. Tu trávu nepotřebujeme, ne? Ne, ale posadí někam. No, mám jí v česce. Aspoň z toho budu mít ty seedy. Dobře, mám jí v česce. Docela dost questů jsme dneska udělali, takže jsem celkem rád. Ale budeme teda pokračovat asi až příště. Zase někde, nějak to tady budeme víc craftit a uděláme si hlavně i ten baráček nějak do příště. Bude to celkem jako zajímavý. Musím, že těch věcí je tady hodně, hodně moc, co můžeme dělat. Takže jsem rád, že jakoby v podstatě máme nějakou náplň do videí. Je to paráda. Jo, to je pravda. Jo. Tak jo, Maki, já bych to asi dneska ukončil. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud to like. My se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování u Maki. To bude zase v pátek a doufejte, že už tady bude mít barák. No, tak, uvidíme. Tak jo, mějte se já zatím. Čus. Čus.